Já vítám u dalšího videa. Dneska to bude už z trošku z těch populárnějších her. Dneska tady bude Brawl Stars. To jsem už dlouho nehrál, ale myslím, že v této hře mám přes... Já to moc nehraju, ale mám tam Broka už, takže to mám, musím mít nějaký přes 1000 pohárků, protože Brok je myslím od 1000 pohárků. Teď nevím, jestli tam nebyl nějaký update novej. No, podíváme se. Tady ten bude až za jeden den, super. Takže podíváme se, co máme zdarma. Takže když koupím megaboss, co nechci, když jsem už hodně kupoval, to se mi vlastně moc nechci utrácet. Jo, mám Broka, dobrý. Tak zkusím vlastně jednu hru, když tak bych pak si vzal Primer, protože s tím je to fakt jde. Snad dáme vin. Ok, máme dáme Dynamika. Ok, tak jsem si chtěl vybral bedno a tak jim zautočím, aby to se bylo, aby jsme naplnili tenky. A hele, tady máme Koka. OK, tak ne. Vždycky super. To je fakt jako. Ale co je? Co máš si dělat? No, no jasný, proč ne, víš jo. Nazdar. Tak to taky nejde paká, ne. Posíláš srandu, ne. Víc jsem ho hitnul dvakrát, no. Nevadí lidi. Já vezmu Elprima. A bude to v pohodě. Takže beru Elprima a zkusím dát ten win, pokud se mi to dneska podaří. Takže jdem na to. For pain and for glory. Piece of fury. A Elprima mám vlastně jakože má výhody k tomu, že jakože se mu rychle dobí ten elite a na vlastně je hodně velký gimmick, takže on bere přes 1000, vemte si to. Že on má jedna rána, má 1000 a vemte si, že to vyskal sem. A to je to po bulovi, ale to se mi nechce. A myslím, že tady je jeden Kaliana, ne? Kaliana. Aha, ok. A je počula tady. Tady bych prostě čekal, tady bych to prostě asi, tady bych prostě tady stál a nic to bude stát. Jo, nebo se mi něco stane. Jo, ještě je bych věděl, kde je... Já srandu ne, jak ho mě ví. Co to je? Co je za kis tohleto, protože nechci vyboněn, eh? No pojď, buch, pojď bule. Nic nebude, ti říkám, hováde. To dělej, někoho musím najít, to zavím, že mám jenom dvě energetiky a tady bude za kem, to je náš nemá, no, jsem si myslel. Takže útočíme, aha, ona měla naplněnou tu abilitu. Já si srandu, kde vzala další abilitu. Nevadí, dáme znovu. Časem, že nejsme na měření, že nám to nedalo výmluv pohárku. Jsme to, vidím to ještě tak na jednu, na dvě hry, pokud ten dá, když dáme teď win, tak zkusím dát ještě jednu, pak dám ještě jednu a pak už to musíme. Okay, teď si myslím, že bude tak tolik lidí na... Na středu to zatím jako bedne nikdo nevybral. Já začnu. Máme ladí, aha, bůsek jsem si dal. Okay. Aha, my jsme si bůlevali kamarádi, že? Bůle, jsi kamarád, jsi kamarád, nebo nejsi kamarád. Pojď, ne! Já to fakt neumím, co tady vůbec ho dělám, to nevím! Vlastně, teď dávám Elprima, ale... Pověcím, já. Jaj! Týma! Okej, okay. Máme pět energetek. Ej, učkej, mohu... Někdo se vždycky kempí tady, že v tomhle. Mě vždycky štve, že to vždycky přežije do konce. Jo, dobrý, tak tady by asi snad někdo nekempil, nebo bych to šlo dělat. Okej, jdem dál.
si myslím, hele, na a El Primo dámhle. Ok, nope. Hej, pojď sem, já tě nezabiju. Ajaj, ramba. Bičuj. Tak ty jsi taky jiný. Tak já tě zabiju, nejsi můj kamarád, bro. No, nebo seš, já jdu má. Koko. A pojď, šelinoš. Mám. Vážně. Va. Tipo. Jo, a proč to jenom po mně? Tak to ne. No, já tě nestihnu ani nahytnout. Třetí a metálová. Já bych zkusil jiný ten. Nej event. Zkusil bych Bravo Ball. Takže otevřu bedný, tam se tady se vyspat hovno. A jdeme na to. Tak pojď, zvyšeli na bed. Já to nechci. Fakt tohle to. Co mrkne. Já budu brankář, tak to všech ti říkám. Nedáš, neporazíš. Jdi po něm. Se jak zkouším. Mám balon, ti říkám. Ok, je to vidět, kde by míč. Jo, je co? Nahrávka! Ty kokos! Jak to hrají? Je úplně na pusu. Co ti řeknu? Jo, tak já si asi zmůžu, hejte. Dobrej. Já to mám bude. Něco, hováda, ne? What? Aha, já mu nahraju, díky, nemáš začky. Kámo, ne, bule, buď kamarád, ty, ach, jsi není kamarád, no, 1, 2, 3, 4, 5, tak, ty vole, ty jsi máš nejdůl, tak máš ještě 1, 2, 3, 4, děláš si srandu, aspoň ho zastavte, ne, ty vole, má fang na Facebooku 1, 2, 3, 4, ne, určitě, vole, jo, já se radši schovám, jo, já nejsem takovej, který se tam hned poběhne. A už mě to štve. A už to asi ukončí tady to. Prohráváme 1-0 a my máme míč, takže... Já se snažím, fakt jo. To se mě myslet, takže se snažím. Tak to zkusíme takhle, tady tou taktikou. A teď si půjdu dám, a takhle, jo. Nechtěl! Zastav! Vážně. Ok, lidi, že to bude pro tuto video už konec. Určitě hoďte like, odběr, koment. A uvidíme se u dalšího videa. Takže čus.